Ahoj, já jsem Mikuláš Tuček a vítám vás u pátého dílu Blade Night Show. Dneska to bude o chystaném Zaklínači na Netflixu. Začíná to zítra a my se nemůžeme dočkat. Tohle se Polákům sakra povedlo. Něco, co před lety začalo jako krátká povídka v časopise a poté pokračovalo v knihách, se nakonec, hlavně díky fantastickým hrám z dílny CD Projektu, přesunulo z východoevropského fandomu do mainstreamu. Ze Zaklínače je velká světová značka. Opravdu marně jsme pátrali v paměti, jestli někdy někdo v historii dokázal z našich končin nebo slovanských zemí takhle v popkultuře zabodovat. Karel Zeman? Karel Čapek? Vizionáři, ale moc daleko to nešlo. Solaris je pro masochisty a americká verze to moc nevylepšila. Nightwatch byl bestseller a filmová adaptace obří hit v rusky mluvících zemích, ale v zahraničí byl box office hodně skromný. Možná trochu Ruský metro, což byl další ruský bestseller, a pak i tři populární hry. A kdyby amíci netrvali, že z Moskvy udělají Washington DC, tak to mohl být i film. Pak je tu i Kingdom Come od Warhorse a Dana Vávry. Nicméně přiznejme si, že Kingdom Come 1 je oproti Zaklínači 3 asi něco jako Motýl Emanuel oproti Godzille. Navíc podle Kingdom Come nikdy žádný velký americký seriál nebo film nevznikne. Pokud náhodou ano, tak tam bude středočeskou kozu dojít Černoška s Afrem. Danovi z toho praskne cévka v hlavě a skončí jako kandidát ve Straně zelených. Což jak jistě uznáte, opravdu nikdo nechce. Zaklínač je samozřejmě polské národní bohatství. Nenadarmo nafasoval Barack Obama druhý díl, když byl na návštěvě Varšavy. Když teda Netflix ohlásil, že bude točit, nastala očekávaná situace. Internet začal vřít diskuzemi, kdo bude Geralta hrát. A obavami o to, jakou postavu producenti zmultikulturizují a zda seriál zachová určité slovanské kořeny. Začněme u Gwynbladea. Mimochodem mě fascinuje tahle obsese fantasy autorů dávat stejné postavě 10 men. Gandalf byl Mitrandir, Olorin, šedý poutník a pak zase bílý poutník a pak... To je jedno. Zpět k Řezníkovi z Blavikenu. Asi každý z nás měl nějakého favorita, kdo by Geralta z Rivie měl hrát. Naším favoritem byl Christopher Meloni. Ten byl prostě senzační. Životem osekaný chlap. Bývalý quarterback, vyhazovač, barman a později výborný herec. Ten je na Netflixu jako doma. Momentálně ho můžete vidět třeba v seriálu Happy, kde hraje ex-policajta, který se velmi kamarádí s alkoholem a živí se jako nájemný vrah. Kdo má rád ulítlé komedie, tak jistě uzná, že jeho maniakální kuchař Gene, který se v megakultu Wet Hot American Summer zamiluje do své lednice, je prostě nezapomenutelný. Tenhle tip nevyšel. Asi je to nakonec dobře. Meloni mu přece jenom už táhne na 60. Zaklínáš tady s námi nějaký rok snad pobude a honit 70 populích po lednici by mohlo vypadat už trochu senilně. Roli Geralta tedy nakonec dostal Henry Cavill. A musíme přiznat, že v trailerech nás přesvědčil o tom, že to byla velmi dobrá volba. Don't judge me. Poté, co byl znám hlavní představitel, se pozornost samozřejmě plně obrátila na Geraltovy ženy. Jmenovitě na Yennefer, Triss a Ciri. Dle knížek si samozřejmě neuděláte úplně přesnou představu, jak postava vypadá. Pokud ano, tak je to taková trochu rozmazaná představa. Něco jako když máte 7 dioptrií, zapomenete si brýle a pak se pokoušíte na hotelu dívat na porno. Hry CD Projektu nám ale dali dost přesnou představu. Fakt neznám hru, která by hlavní ženské postavy vykreslila tak dobře. Ve trojce máte možnost strávit s každou z nich pěkných pár hodin. Romanci můžete prožít jak s Triss, tak s Yennefer. Musíte si ale vybrat. Nemůžete mít obě. Výjimkou je pouze verze pro Saudskou Arábii, kde je obě mít můžete. Navíc, když uděláte ta správná rozhodnutí, tak si můžete domů přivést ještě Ves, Filipu nebo Fringilu. S tou saudskou verzí je to samozřejmě kec. Nic takového neexistuje. Dle statistik bych měl poznat, kolik lidí se před chvílí právě přestalo dívat a začalo googlovat saudskou verzi Zaklínače. Možná už se nedívá vůbec nikdo. Možná kdybych teď začal mluvit o baseballu, tak to vlastně nikdo nezaznamená. Třeba pitcher
Bostonu Red Sox, Hector Velázquez, nedávno, a to je opravdu velmi zajímavé. Is it true what they say? OK. Vrátíme se k Zaklínači. Teda hlavně k jeho ženám. Přesněji k jeho hlavním ženským postavám. Jako jedna z prvních zpráv se na internetu objevil casting call pro obsazení Siri. Ten zmiňoval, že se hledá bame dívka. Což pokud nevíte, je zkrátka pro Black Asian Minor Ethnicity. Už si ani nepamatuju, jestli to byla pravda, fake nebo public stunt. Každopádně se stalo očekávané. Hned se začalo řešit, zda Siri měla pouze bílé vlasy, nebo se ta bělost vztahovala i na pleť, že její pravá baba byla elf a najít herečku s elfskou krví je dost obtížné. A táta byl z Nilfgaardu. Takže Jižan, což pokud je mapa Zaklínače inspirovaná Evropou, tak je to vlastně Ital nebo Sicilián, což jsou, jak nám jednou krásně vysvětlil Dennis Hopper v pravdivé romanci, vlastně černoši. Your ancestors are niggas. Hey. Yeah. And your great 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 grandmother fucked a nigger. Oh. Yeah. And she had a half nigger kid. No. Nakonec roli Siri získala Freya Ellen. Jen bude hrát Anya Charlotra. A Triss Anna Schaeffer, kterou známe třeba z Harryho Pottera. Všechny tři jsou Angličanky. No. Tohle podle nás mohlo být lepší. Obzvláště Jen vypadá moc mladě, ale ženy si dokáží líčením pár let přidat. Což jistě rád potvrdí i další Angličan, Prince Andrew. Na výsledek si tedy počkáme. Now we just wait for the flesh. Postavou, která se od knižní a herní předlohy hodně liší, je čarodějka Fringilla Vigo. Asi to bude jenom menší role, ale upřímně fakt tohle rozhodnutí nechápu. Proč? Že je to nejlepší možná herečka je samozřejmě bullshit. Kvůli penězům? Takovýhle důvod bych akceptoval. Ale nevěřím, že obsazení jedné role přinese větší sledovanost u nějaké skupiny obyvatel. Těžko věřit, že kdyby byl Pippin africký hobit a Merry asijský hobit, tak by na Lotra chodilo více lidí. Jediný důvod, který mně dává smysl, je, že tvůrci chtějí mít pokoj a rychleji postílat z čertu nájezdy bílých social justice warriorů, trpícími problémy prvního světa. Pokud tomu tak skutečně je, pak se jim na jednu stranu nedivím. Na druhou, dle nás černoši ani Aziaté opravdu takovýhle stupidní povýšenický ulitby nepotřebují. Hey, if it makes you guys feel any better, black people make me really uncomfortable. Thank you. Nás jenom trochu mrzí, že žádnou větší roli nedostal nějaký Slovan. Obzvlášť to zamrzí u těch zmiňovaných holek. Garantuju vám, že pokud se v hospodě sejde víc Evropanů, tak se sice pohádáme o všem možné, ale na tom, že anglické holky jsou nejotravnější a nejošklivější v celé Evropě, se shodneme všichni. Sportovní terminologii, Polky, Srbky, Rusky, Češky a podobně, kopou Premier League, zatímco Angličanky nějakou divizi na Haliči. Ain't the same fucking ballpark. It ain't the same league. It ain't even the same fucking sport. I když je Británie, slovy soudruha Sergeje Lavrova, malý nepodstatný ostrov, který je všemu prdele, tak lidé z tohoto malého ostrova vygenerují Netflixu odhadem dvakrát více peněz než všechny slovanské národy dohromady. Z toho důvodu asi žádná Slovanka. Money talks a je to fair. Když neplatíš, nepřepínej. V poslední části se podíváme na ty slovanské kořeny. Přiznejme si, že slovanské mytologie a folkloru ve světovém mainstreamu moc nezaznamenáme. Občas si někde dá cameo roli Baba Yaga. V amerických bozích je Černobok. No navíc si fakt nespomenu. Přitom o řecko-římskou nebo germánskou mytologii doslova zakopáváme. Perseus, Herkules, Zeus, Poseidon, Hades, Achilles, Kerberos, Afrodita, Ares, Sfinga, Atlas, Meduza, Kraken, Harpie, Satyr, Minotaur, Odin, Loki, Baldur, Thor, Fenris, Heimdall, Hela, Mimir, Sif, Valkýrie. Vsadil bych se, že kdybych teď vyšel ven a zeptal se 10 náhodných lidí, ať mi řeknou nějakýho slovanského boha nebo mýtickou bytost, tak si možná jeden vzpomene na Peruna
a o kus dál v hospodě na Radegasta. Sám přemýšlím nad tím, proč to tak je. Jsou tak nezajímaví. Nebo to zrovna tady dokázalo křesťanství vymazat z historie lépe než jinde. Tohle samozřejmě nebyl nějaký hořící slovanský či keltský chrám před tisíci lety. To bylo pár kostelů v Norsku, který na začátku 90. lehli popelem díky pár magorům. Nicméně, nenechme se mýlit v tom, že křesťané byli lepší. Oni si opravdu nepostavili vedle již stojícího chrámu svůj svatostánek a pak se nesnažili uspět ve fér soutěži. Stávající chrám šel k zemi a nový se prostě vystavil na jeho sutinách. If I don't do it, we'll die. If people stop believing in us, we won't exist. The new religion has already pushed us to the brink. Soon we'll be forgotten. Z tohoto důvodu jsme strašně rádi, že nám Zaklínač pár slovanských mýtických postav připomněl a představil i lidem mimo slovanský rybníček. Je to i osvěžující pro žánr, protože trpaslíků, elfů, trolů, upírů a zombí jsou tři prdele a už nás začínají nudit. Třeba taková polednice. Kdy naposledy jste o ní slyšeli? Před 150 lety ukradla v Čechách uličený cikáně a poté už nic. Teď se ladně prohání po velenských polích a vypadá šťastně. Dítě už asi vyrostlo a polednice je opět single. Nebo takový lešen, česky leší. O něm jsem neslyšel ani v žádné básni a přitom je to kurva kus cool bestie. Kikomora pravda trochu v Zaklínači změnila podobu, ale i tak potěší. Stejně tak kostěj, striga nebo poronec. Uvidíme, čeho se dočkáme v televizním seriálu. Poroněc, což byl zlomyslný mrtvej fetus, který bránil ženám tahat vodu ze studní a mít sex, se v mainstreamu asi nedočkáme. Ale snad to neskončí u klasické trojky drak, upír a zombí. To by praskla cévka v hlavě pro změnu mě a skončil bych jako kandidát u KDU-ČSL, což jak jistě uznáte, nikdo nechce. No, krásný. No a teď prostě řekneš bublinu. To jako potřebujeme i vaši sociální bublinu? Přesně. Takže srdíčkujte, lajkujte a hlavně sdílejte, protože potřebujeme i vaši sociální bublinu. Kato! A když to byl tady ještě, tak vysíkám. Víc do toho. Jo, rukama, jo? Dobře. Lidi, okay. Jo, lepší. Bublina je velká, co si šuká. Přesně. 3. Srdíčkujte, lajkujte a hlavně sdílejte, protože potřebujeme i vaši sociální bublinu. Nevážte ruce! Vaši sociální bublinu. Tak si. Znova. 3, 2. Srdíčkujte, lajkujte a hlavně sdílejte, protože potřebujeme i vaši sociální bublinu. Lepší? A drž to tam, chlape, drž to tam. Jo, řekneš, i vaši sociální bublinu a držíš tu ruce a my to pak kato. Držte ruce. OK, rozumíš? OK. 3, 2. Srdíčkujte, lajkujte a hlavně sdílejte, protože potřebujeme i vaši sociální bublinu. Yes! Begone, you've lost.